Takže čus lidi, už jsme tady na hotelu. V Neuwirthu a hrem tady. Člověče, nezlob se tady. A jakoby felí mi kostky. Přesně. Těšíme se, až se to pořádně rozjede. Zítra snad pojedeme první skatepark, protože má být tak nějak přijatelně, doufám. Yes. Teď on je tam třeba nejhnusnější, ale tady vidět, ale je tam nejhnusnější. Takže už jsme tady ve městě na hotelu a jdeme. Dostali jsme klíče a jdeme se podívat teda dovnitř, jak to tam vypadá. Wow. Šíš. Yes, to je dobrý. Balkon, televize. Televize, kámo. Balkon. No, no tak to je úžasný, kámo. Kámo, koupelna. Moment pravdy. Šíš. Šíš. Jo, jo, jsme tady v Brixlegu a jdem nahoru. Tamhle jsou ovce. Jeste, že máme tady další část vlogu, yes. Jsme tady lečili vanem a pokračujeme, je z baťušky, pití. Odpoledne jdeme do skateparku, takže tak. Je se na ty. Tak pověz, kde jsme teďka. Teď jsme nahoře, nevím, ne, někde tady nahoře. Jsme ve 2000 metrech. Jsme ve 2000 metrech, přijeli jsme sem lanovkou a teď možná půjdeme tady na... horskou dráhu. Rollerbahn, nebo jak se to... Lauzerschauze. Tak yeah. Dneska nás teda čeká ještě jezdní, takže nebudou záběrem tady z toho. A teď se tady ukážeme, jak je tady v Rakousku krásně. Je tady fakt pěkně, doufám, že takhle... Yeah. Yes, takže jak můžete vidět, teď jsme byli tady na takový horský dráze, je to tady mega sranda, takže určitě doporučuji si sem někdy zajet tadyhle. Jsou tady dobrý skateparky, jak jsme se koukali. A už teda nebudu moc natáčet, si to tady spíš teda užít, ale doufám, že vám tady to jako ukázka tady toho prostředí stačilo. A teď se to zároveň tady užívat s klukama, takže let's go, čus. Takže lidi, už jsme pryč z hory a jak jsme dělali různý blbosti a takhle. A teď když jsme normálně ve skateparku a jdeme se tady zajezdit. A jdu vám teda ukázat skatepark Brixlet The Cradle, se to myslím, že jmenuje. Takže jdeme se tady teda tak na chill zajezdit. Tu se teda trochu rozjezdili a jdeme tady teda na nějaký chillový tričky, jak už jsem říkal. A doufám, že se nám tady teda bude líbit. Takže jdeme na to. Let's go! Takže jako další část tady máme tady tu část s boulem, která teda vypadá úplně libově a ukážu vám teda, jak se tady v tom dá jezdit. Dá se tam jezdit i bangovej flyout, takže tam taky ukážu, jaký tričky se na to dají dát a jdeme se teda projet. Let's go.
Jestli, že zkusil jsem takový nový koncept točení videí, že do toho nebudu tolik povídat při tom ježdění, ale spíš budu jako točit, jak jezdím. Takže mi napište prosím do komentářů, jestli teda máte radši třeba tu verzi, jak hodně komentuju ty triky, říkám přesně, co půjdu, mluvím různě. No tak dneska zkusím tu bez mluvení a napište mi do komentářů teda, jaká verze je lepší. Jestli jako abych při tom ježdění mluvil, říkal, co dělám, popisoval různý ty triky a takovýhle věci. Nebo chcete, abyste se jenom koukali prostě na ježdění a jenom hudba, aby z toho byl taky dobrý vibe takový. Vždycky, když dojezdím nějaký takové části nebo něco takového, tak vám vždycky něco povím teda jako, ne že by to bylo úplně mlčící video, ale tohoto video teda zkusím jako při tom ježdění být potichu a sami mi teda napište, jestli je to lepší nebo horší. Tak jo. Takže jo, ještě zkusím pár tady tričko na flyout. Ještě jsem si teda rychle projel tu vedlejší zónu. Ale teď teda zkusíme nějaký tričky na flyout ještě. Pak vám ukážu tu poslední takovou ukrytou část mezi stromama. Takže je to zajímavý. Takže to vám určitě ukážu a jdeme teda dát ještě pár flyout tričků a pak se přesuneme tam. Takže omlouvám se, ale tahle část je úplně plná skejťáků. Takže bohužel to tady tím frontflipem. To teda bohužel budu muset uzavřít. Takže ale doufám, že se vám tady to video líbilo, tenhle z Rakouska. A doufám, že ještě nějaký další natočím. Takže určitě buďte ready. A určitě jich bude víc tady odtuď. Rozhodně neskončím u jednoho. A ještě bych teda chtěl teda naposledy poděkovat Chili, že se mě mohli poslat tenhle na tu tour společnou. A že se tady můžeme takhle užít jenom díky nim. Takže tady máte jejich Instagram i v popisku. Pak mi ještě dejte follow na můj Instagram pekarekakomaty a ještě nám dej odběr na náš YouTube kanál Scootin' Swag, který taky budete mít v popisku a máte ho tady napsaný. Takže doufám, že se vám video líbilo, nahoďte like, odběr, follow na mém Instagramu a koment a mějte se, čus.